Už. Tady, ale už to v půlce, tyvo. Před ledem, tyvo. Víš, Tonzo, jo, tam, přímo tam. Přímo do ní jdeme. Přímo do ní. Do zelenej branky, jo. Zabírám. A jdem. Zelená branka. Ahoj. A jdem. Zabíráme. A jdem. Už lítal. Super. Super. Jsem trošku turfnul, ale... Dobrý. Machá pán. Co je to? Dáte to sami? Dobrý je. Super. Nepůjdeš jenom dvakrát, viď? Dáš to šestkrát. Ale bych to říkala adrenalinová jedna. Čentá potek, je. Jaký? Na tu díru. A to je trošku janá tím.